ulici Na Příkopě, v budově, která dnes prochází rekonstrukcí, sídlil vedení komunistické strany Československa v letech 1945 až 1960. Strana, která začínala po druhé světové válce někde na 35 tisících členech, se během této doby stala stranou masovou. Stranou, která ovládla vnitřní mechanismy státu, prorostla jimi a zásadním způsobem je ovlivňovala. V této budově za mnou nepochybně seděli lidé, jako byl Klement Gottwald, Rudolf Slánský, Antonín Zápotocký nebo Antonín Novotný, kteří v této době stáli postupně v čele aparátu komunistické strany Československa. Byla to doba, kdy došlo k únorovému státnímu převratu, kdy se likvidovali živnostníci a soukromní zemědělci, i jen potenciální oponenti politiky komunistické strany skončili ve vězeních, mnozí z nich na popravištích. Doba, kdy se hledali lidé, kteří sice po válce poměrně rychle a v masivním měřítku do strany vstoupili, aby z ní v této chvíli odešli právě proto, že třeba patřili k představitelům bývalých stran a neměli z tohoto hlediska čistý kádrový profil. Po začátku 50. let, kdy vypukla aféra a později proces s Rudolfem Slánským, zase došlo k dalším čistkám v aparátu a ty měly za následek zase redukci členstva, takže strana, která po únoru 48 dostáhla svého největšího vzepětí, když měla 2 miliony 200 tisíc členů, se v roce 1960 ustálila zhruba na počtu kolem 1 350 360 tisíc.